Takže zdar, zdravím vás u dalšího videa z World of Tanks a tohle je taky přípravný video, no spíš informativní, předtím než tam nahodím ty klanovky, já to chci co nejrychleji říct. Jen vám chci říct, že tam asi moc nebudu moc slyšet, protože tam všichni ostatní mluví, ale podle mě tam slyšet a připravte se, že tam možná padnou zprostý slova, protože někdy, když to nevyjde, tak se naštvou. Ale doufám, že to vyhrajem a pokud to bude na YouTube, tak jsme to vyhráli, takže, takže si to užijte a snad to vyjde. Metko nemáme, viď? Dobrý. Já mám binokulár, takže já to můžu, dá se říct, eventuálně nasvítit, no ale... No dobře, hele, jo, TDčka, asi stoupnete sem, abyste koukali sem, jo. Potřebuju IS-8, potřebuju tady do toho koryta, jo. Aby vás, jak neviděli tady ho, tak prostě, aby zakempěte se tak, aby tam na vás moc neviděli. Potřebuju dva tanky sem a ostatní sem na tenhle ten kopec. Aha, takže on mě řekl, kam mám jít já. To je špatný. Každopádně já vás... Než vám mi do toho Lione. Já vás vítám u speciálního videa z World of Tanks a je to klanová válka, to si můžete všimnout. Nevidíte, kde je u mě přátel, to je překvapení, protože to je klanová válka. A já doufám, že to vyhrajeme. Doufám, věřím v to. A toto video vyjde až spíš na konci týdne, protože mám nachystaný 11. díl. No, no, jasný. Jo, ale já nejsem tak rychlej, víš to. A takže, no, ty jsem chtěl něco říct, už vím, že vyšel 11. díl, někdy v polovině týdne bych to plánoval. A jo, ještě jedno další, já teď můžu žmanit, tak chci, oni mě neslyšou, protože mají, všichni mají vyplý mikrofony, jenom velitelé, zástupce velitelé mají zaplej mikrofon, takže proto uslyšíte asi jenom 3 lidi mluvit. Jestli vůbec, a je nás tady ale opravdu víc, je to náš klan. Tak, no nevím, jo, asi v pátek nebo v sobotu vyjde tenhle ten díl, to nechce totiž moc dlouho přetáčet dopředu. Teď už se začnu soustředit na bitvu, protože je to důležité. A jak jsem říkal, dejte si bacha, protože možná to bude trošku, teď to ještě není ostrý, ale... Tyjo, ta ozvěna, to je hrozný. Ale teď to bude trošku, teď je to dobré ještě, ale bude to horší, když budou mluvit prostě. Takže na to vás ještě varuju, jako určitě jste viděli před bitvou, co jsem říkal, ale... Vystřelíte a zajet za shooter. Jasný. Furt to samý dokola. Jo, jo, jo. Takže si dejte bacha, až to začne být trošku horší, tak oni začnou být prostě. Takže si na to dejte bacha. Já jsem vás na to upozorňoval před bitvou, nebo před videem. Ale dejte si na to bacha. Vidíš, já jsem si zapomněl nabít goldy. Já si taky nabil asi goldy. Nemáš nabitý goldy, tak to proveď teďka. Tak já mám, nabil jsem si goldy, nabijím si goldy a pak si nechám normální, protože ta první střela bude mířená a potom to bude normální. Tak doufám, že to vyhrajem. René, máš tam žárovku? Já taky přebijím na goldy, vidíš to. No už mám nabito. Dobrý. Já mám žárovku, no. Ono to je zase na jednu stranu dobrý, že mají všichni vyplý mikrofony, protože tam by byly zvuky z okolí, z toho a to je špatný. To se mi nelíbí. Takže teď je to lepší, myslím si, že to, a když si budeme potřebovat něco pomoct, tak... V pohodě. Tak si takhle řekneme v tom vodku. Tak, já už teď jako moc nebudu mluvit, protože oni mluví o místo mě. Já to tady hlídám, hlídej tam tu druhou stranu, jo, běž k té druhé osmičce. Já mám Ulanda, kde je můj Uland? Hlídám, to je v pohodě. Z Gilpam, ne Gilpam. Jo, to je jediný dělat třeba. On totiž nemá žádný jinou devín, on má jenom osmičku, tak že? Tak se mi zdá, že jich tady je docela, no. Ne, běžíš to akorát. A to město není pokryté už, tam někdo měl jedít, to říkal. Nic, tak, tak. Tak budem čekat. Tam hlavně tam. Co bych vám říkal? Aby na tebe neviděli z toho kopce. Ale mám jít na to káčko, na K6. K6? To máš prosím za tank. No, tam se. Tak tam ještě nalaž, ale to město prostě není kryté. Já bych řekl, že oni si to pošlámujou zatím kopcem. Přejedu si přes tu řeku a pojedu přes to, protože to je největší taktika. A nebo to švihnou přes ten... Nebo to švihnou přes to koryto a proto tam stojou
ty dvě IS-4, no, to je právě to nejsilnější, tam bude nejsilnější. A tam je co, tam je, jo, jak Panzer S-top, takže to by tam taky mohl udržet. Ale to je fakt dobrý, že nevidíte prostě nepřítele, nevíte, co proti vám vytáhne. A já doufám, že mě slyšet, protože Leon furt kecá. Rozjedem a najedem jim na kap, jo. Jo, jasný. V poslední pěti minutách, takže to mám ještě času, takže ten díl bude asi dlouhý. A nebo takhle přes tenhle ten les. Tam bude hodně výhřek, tam jich bude hodně. Že to bude jistější. Přes ten les? Tam jich bude hodně právě. Že bude krejt tady ten kupec. No, no přes, já myslím tu druhou stranu. Vrneme, jo? Jo, aha, ty chceš je tím vnější. Když to tady tak, kdyby jsme jeli. No, tak nejsme krytí. Jo, to je pravda. Nějak bychom to... Koukám, že máme asi všichni... Takže kdybyste teďka slyšeli nějaký zvuky z pozadí, tak já tady usínám. Tak jo. No to je tak jako, já nevím, co mají za tanky, můžou to být debilové a nevím, mají mít jenom osmičky, tak jsou stejně. Já si teď točím prstama, já nevím, co mám dělat. Jsem natočený tak, abych mohl vyjet, když tak maximálně tady spadnu ze židle, kdyby se nějaký zvuky ozývaly, tak já tady usínám nebo spadnu ze židle nebo piju, protože tady fakt jako budeme asi ještě 5 minut čekat, takže já nevím, o čem 5 minut mám kecat. Špatný ovšem. Mališání. Hle, prosím tě, když se mě koukneš sem, nevím, jak jsou na tom ty německý artiny, jak tam máš ten kroužek? Kroužek. To zaměřování. Kroužek. Máš ho takový jako normální, nebo máš takový Nestašený. Blbej přes ten kopec? Přes ten kopec je blbej, vím, že? Jako vidím na tebe. No to, ježíš, to mi je jasný, jenom, že ten kruh, to je taky o to, aby se strefil, že jo? Se je hodně podelnej, myslí. Já se tady nebudu stát, to by byla nuda. Ježíš, a to je hlava. Hodně nebo málo? To je odsaz. Trošičku víc zatáhli, no. Tak jako trefit se může s tím. Já se tím jasný, no. Tak jako má dobrý splash. Mhm, tak jo. Tady je důvod toho, že tu máš malý rozptýl, ten hovno. Já nevím, jak mám stát, já budu stát nějak jako, tak jako umělecký. A nejhorší je, že takhle když to vypnu, tak vidím jenom ty tanky a nevidím, abych si to zapnul, abych nad něma ještě viděl ty červený typ, protože já prd vidím teďka. Ale zase na druhou stranu to dobré na foci. Čím menší rozptyl, tím přesnější to dělo je, víš. Ty jo, ne, říkej. Ale GB Panther je nejpřesnější, co až jsem měl. Až se rozhrjeme tady. Panther jo, možná. To je o tom, že ho máš opravdu vyskoumanýho, že jo. Až se rozhrjeme tady, jo. No já to nerozjedu, já musím jet o 5 minut dřív než vy, protože než já tam dojedu, tak to bude trvat. A já to za vás schytám, protože vemte si, že tady jsou, no SM75 to pojede se mnou. Ale jo, se smyčky ty zmizujou do prčic. Je strojky ty taky zmizujou do prčic. Jo, prostě nás budete krejt z toho kopce. Začala nám hrát hudba. Ty budeš furt koukat na nás, budeš na nás. A tak jako já tady odtaď vidím na ten kopec úplně v pohodě. Ty jak, ale čekaj úplně, to je klanové války, to je úplně něco jiného než ta random bitva. A nebo rota, prostě to je úplně něco jiného, to prostě o to jde. Tady jde o území a... Je to dobrý, no. Tak, já nevím, čem mám povídat ještě. To je špatné. Jo. Neřekl jsem vám, že už mi zbývá asi 100 000 do mauze, takže to si musím zatleskat, teda to mi bude trvat asi tak 2 roky ještě. Při mé rychlosti to bude trvat 2 roky ještě než to udělám, ale mohl bych mi někdy tak za 2 roky, jestli to ještě budu hrát mauze, ne a chybí mi asi 95 000 do 13 tunky 90. Jo, asi 95 tisíc. Takže s tou teď právě nejvíc jezdím, protože sice prodělávám, když to prohraju, ale ona je dobrá. Já jsem, sice mě to hází většinou mezi 9 a 10, no. Ale i tam si jako a, trošku, a už tam je. Už. Jak střílím, vole, víš, se to, odhalíte vy blbové. No. Dobrý, ne, nepobojížej si, stůj na místě, krásně. No, a je, ježíš. Říkám, nemáte výjíždět jako. Nemáte kurňa výjíždět. Tak jsem střelím a zajedu. On mě vidí, on... Jo, je tam, pěkný, super. Ulande, dobře. Dobře, ty. No, nabitu, ale tak ty nás nebudeš kryt. Pohodě, hlavně, že jsi ho dal. Hele, to je, proč je tam ten otazník? Já jsem to neviděl v životě tohle. Jakože možná, a nevíš, kdo to je prostě, že se ho nedokázal odhalit ještě. Si... Aha, vidíš to. Trefilo tě to jakoby ze zhora, nebo normálně jako přímo? On neví, že? Jestli ho to trefilo z vrchu, jestli to bylo dělostřelectvo. To je ve jménu. Ty vole. To napíše.
Tak ať to napíše. Protože nám jde o to, jestli nás vidí dělat střelectvo. Hej, pospíc, řekni to teď. Jo. Projebal mě přímo ze předu. Aha, dobrý, tak dobře ze předu. Dobře. Takže Batman oh. Shit. Tohle IS-8 taky. Same old. Oh shit. Oh, já jsem mu dal pěknou šlahou tu prémiovkou. Já nevím teď, já si ho prostřelím tak to. Já nevím, jestli ho prostřelím. Ty vole, jak asi když jsem byl naspotovaný. A už to začíná, už začíná přituhovat, pozor. No a já jsem se netrefil, ty krá, jo, pěkně. Hej, my už jsme to trošku mi zeskomali. Oni koukají sem. Jo, koukejte, no. Já tady úplně podupávám nohu a chrastím, takže kdybyste něco slyšeli chrastit, tak jsou to moje nohy. Ne, hej, bacha, jsou tady, viděl jsem spadnout strom, viděl jsem. Jo, dobře, jo, tak už víme. Pak tohle si jde ke mně, jo? Hej, a když Suna bude stát na kopci. Jo, už jdu. No a já teď musím rychle jošit, push me. Tlačte mě, joši, já tam musím rychle dojet, než mě trefijou. Ty, ale já bych si mohl nabít prémko, protože abych to udělal. Ty zastav změna, musíš mluvit do toho. Co nejsou na tým spíku, sejď dolů, jo. No, tady hodně lidí není na tým spíku, tyjo. Ty vole. Tak. Já doufám, že se tam nějak dostanu. To je takovýhle epický díl, tyjo. Protože s tolika lidma jsem ještě snad žádnou hru nehrál, že by jsem nahrával, no hrál jako s tolika lidma, ale na tým spíku a ještě nahrávat u toho, takže to je hodně epický. Ty prostě s tím nic neuděláš, nevím. My jsme zabili dva, nám zabili tři už? Ty kráso, snad to nás nevělo ještě, ale... Oh, už je tam, je. Aj, to je špatný, já nebudu vyjíždět nahoru. S tou Isunou buď na tom kopci a střílej, sem furt, jo. Ale ne, moši, ale my musíme jet, hoši, protože oni nás tedy doženou. Furt stojím, kluci tady. No jo, ale prostě... Tyjo, to je hrozný, jak ty musíš mluvit do toho. To nesnáším toho zhynu blbou. Proto jsou všichni vypli na tým spíku, aby to nebyl. První. Se mnou. Teďka ne ještě. First level. Tak jo, já fakt nevím, o čem mám mluvit. Tyjo, vy tady všichni rusáci, tyjo, a já jsem tady jediný to. Němec. To je taky docela diskriminace, rasisti jední. Tyjo, ale ta IS-7 je pěkná, tyjo. Ještě, já už jsem s ní jezdil. Čas. Vím, že čas. No jasně, čas 3 minuty. René, pojď. A kde to chcete? Slabší tanky za náma. Jak slabší? Tak já jsem lepší než ty jezky, ale oni mi ujedou. Ale Isuna se teďka zaměří na tenhle ten kopec. Hovno, sem. Tak to nebylo, ještě to není na cenzuru. Dneska jsou nějak okay, slušní. Vole. Dneska jsou nějak slušní. Kluci, takže rychle na kap. Rychle na kap, jo, ale oni se tam objevili na tu komci, to ti říkám. Rychle zpátky. A nabij tam rychle golda a budeš to schazovat. Honem. Já to nestínu tak rychle. Kdybys mě tlačil ty vocasu. No, tlačně. Ty seš, kdo seš? Nejseš. Nepotlačíš mě. Prdio. Já se snažím, ale mě to nejde víc jak 30. A teď tady na tom terénu asi víc než 20. No a vidíte, SS 5 mě předjede. Já myslím, že jde stejně rychle. S-tovku dám rychle. Cože? Cože? Někdo. Ano, ale my se snažíme kepovat, že oni nám to rušijou. Proč? Všichni na kap, rychle na kap. No ale já se snažím, ale to je stovka tam. On to nestihne. On to nestihne prostě všechno to ubít. No tak já si snažím. Dořady, jeden to schytá, to je jedno, ale prostě můžeme vyhrát. Dělejte, stůjte na... Dobře, já jsem mu dal pěknou. Já mu dal pěknou ranu, ale. Pěkně, hej, dobře. My jsme féři. Ale to by to Lione kurva vyšlo, ty vole. Dobře. Jo, nestihne. Je to tam, yes. Dobře. Fréři, jsme fréři. Tak, co jsme dostali? Hoši, to bylo mazec. Já vím. Tak děkuju všem za shlédnutí a snad někdy příště oni teď budou žvanit, takže já už to ukončím a doufám, že se vám ten díl líbil, ačkoliv jsem myslel, že už prohrajem. To tam ti naskočí. Tak jo, no.
Tak se mějte a zase někdy příště, třeba u další klanové války. Tak ne, vůbec nebudu nikam výjíždět, vole. Jo, nevýjížděj. Tak jo, a teď jsem to mohu už vypnout, jako jsme si slali. Tak nic, tak čau.